Ahoj, vaši lektoři z Digladiora jsou zde zpět a dneska po četných dotazech bychom chtěli odpovědět na otázku, jestli Hans druhý, neboli Axík z Prahy, mluví nebo nemluví. A proto přepadneme u něj na dílně, uprostřed jeho práce a zkusíme s ním udělat rozhovor. Tak jdeme na to. Ahoj. My jsme přišli a chtěli bychom s tebou udělat rozhovor o šermu. Můžem? Tak ahoj, jak se máš? A na čem zrovna pracuješ? Aha, koukám. Na pušce. Krásný. Jak je to dlouho, co už jsi v Digladioru? A jak je to dlouho, co už jsi lektorem Digladioru? Děkuju. A jaká je tvoje nejoblíbenější zbraň? Zápas, dlouhý meč, tesák. Aha, děkuju. A jaký je tvůj nejoblíbenější šermický mistr? Aha, chápu, Goliát. Děkuju. A učíš rád v Digladioru? A jsou šikovní tvoji žáci? Tak jo. A je něco, co by si chtěl vzkázat divákům? Děkuji moc, tak se měj krásně. Ahoj.